Chtěl bych vám představit nové signalizátory Alfa s příposlechem. Je to česká technologie a český výrobek. Jsou vyrobeny z velmi odolného plastu s kovovým rámem. Design pípáků je velmi pěkný a praktický. Obsluha je velmi jednoduchá a každý signalizátor předtím, než jde do prodeje, je jednotlivě testován. Že signalizátor se vyrábí v 6 barevných provedení, velmi jednoduše se zapíná na spodní části signalizátoru páčkou doleva, je opatřený funkcemi senzitivita, tón a volume. Signalizátor je celý uzavřený a nedávají se do něj baterky. Je v něm integrovaný akumulátor, který se jednoduše dobíjí přes USB kabel. U signalizátoru si můžeme nastavit jas a schémata LED diod. Dále u signalizátoru oceníte funkci majáků a nočních pozičních světel. Příposlech Alfa má adekvátní velikost, je až na 6 signalizátorů. Můžeme si na něm nastavit hlasitost anebo vibraci. Automaticky se spáruje se signalizátorem adekvátní barvou a tónem. Příposlech se dobíjí stejně jako signalizátory kabelem přes USB. Sada Alfa nás při testování příjemně překvapila a pokud se na ní chcete podívat, tak přijeďte do Prahy na blížící se výstavu For Fishing.